Dobrý den, mé jméno je Martin Mičuda a já vás vítám u mého druhého tutoriálu z programu Blender. V tomto tutoriálu bych si chtěl na tuto postel, kterou jsme si vytvořili v prvním tutoriálu, hodit nějakou texturu a přidat světlo i kameru. Začneme tím, že si přidáme plane, diskem roztáhneme a vytvoříme si podlahu. Zopakuji to ještě jednou, přidám si další plane a po ose Y si otočím o 90 stupňů. Zvětším, přepnu se do Edit módu, vyberu Edge Select, stěnu si trošku zmenším. Poté vyberu tuto hranu a po ose X vytáhnu. Jelikož světlo a kameru jsme si v minulém tutoriálu smazali, tak si je opět přidáme. Klikneme na Add, prvně se do Object modu přepneme, klikneme na Add a kamera. Aby se nám s kamerou lépe pracovalo, stisknu klávesu N a zakliknu si Load Camera to View. Do pohledu kamery se přepnu tlačítkem 0. Světla můžeme udělat taktéž na Add a Lamp, ale já použiju jinačí možnost a přidám si další plane. Opět po ose Y otočím, jak potřebuji. Trošku zvětším. Zopakuju ještě jednou. Pro přidání dalšího světla po ose X otočím dle libosti. Když vám přidáme tyto objekty, tak jim dáme nový materiál, kliknu na New, Surface vyberu možnost Emission a nastavím 10. Opakuji. Abych ukázal, jak tato možnost funguje, kliknu zde a přepnu se do pohledu Render. Teď jsme připraveni přidávat textury na naši postel. Textury je vhodné vybírat s co nejvyšším rozlišením kvůli kvalitě na následném objektu. Jsem v Object modu, kliknu na náš předmět, na který chci vložit naši texturu. Vyberu materiál a New. Kliknu zde a vyberu Image Texture. A vyberu si v počítači naši texturu.
Texturu máme vybranou, následně kliknu zde a vytvořím si další okno. Kliknu zde a vyberu UV Image Editor. Tak. Vyberu si naši texturu, kliknutím zde, vyberu dřevo. A teď se přepneme do Edit modu a pokud máme vybraný objekt, klikneme na Mesh, UV Unwrap a Smart UV Project. Aby jsme viděli, co nám to udělalo, tak se přepneme do pohledu Render. Já myslím, že to bude chtít ještě trošku upravit, tak se přepneme zpátky do Solid, aby nám to nebrzdilo počítač. A stisknutím S zmenším, G posunu a R o 90 stupňů otočím. Přepnu se zpátky v Object modu a teďka zopakuji to, co jsme dělali na všech částích v našem projektu. Tak, textury mám nahozený a teď si uděláme zeď. Budu v Object modu, kliknu pravě na naši zeď, dám New a jako kdyby jsme házeli dřevo na naši postel, tak si hodíme vlastní nějaký obrázek opět. Open, desktop, plocha, Vector Image. Zde si otevřeme naši texturu. Přepnu se do Edit modu, na Mesh, UV Unwrap, Smart UV Project. Ale nejdřív musím mít vybranou celou naši plochu, dát Mesh, UV Unwrap, Smart UV. Opět vyberu a nastavím. Eskem trošičku zvětším. Zkontroluji, jak naše zeď vypadá. Tak, v pořádku. A teď podlahu. To levé okno už nebudeme potřebovat, tak si to zrušíme. Přepneme se do Object modu. Kliknu na naši podlahu, kliknu na New a vybereme si nějakou tmavší barvu, která by mohla stačit. Když mám nastavenou kameru, asi takhle, tak můžu nechat náš obraz, teda model, vyrendrovat. To udělám kliknutím zde a zde. Ale nejdřív, než to necháme vyrendrovat, tak klikneme do Sampling a Render nastavíme na 30, aby se nám to rychleji vyrendrovalo, ale náš výsledný obraz nebude bůhví jak skvělý. A takhle vypadá náš konečný model po vyrendrování. Klávesou F3 si můžeme náš výtvor uložit ve PNG.
klávesou Escape se dostanu zpět do našeho prostředí. Děkuji za pozornost a přeji hezký den.